Dalším projektem je vybudování posezení včetně zastřešení v areálu fotbalového hřiště v Rašovicích. Navrhovatelem je pan Bašus. Vybudování zastřešeného posezení v areálu, které bude využíváno návštěvníky při sportovních a kulturních akcích nebo jako odpočinkové místo při výletech do okolí. Sportovně relaxační zónu před budovou gymnázia a střední odborné školy by si přála paní Lenka Morová. Nechala by umístit 4 až 5 venkovních fitness strojů. Tato venkovní posilovna by sloužila žákům gymnázia před nebo po vyučování, seniorům, účastníkům projektu Poznáváme společně, ale i pro širokou veřejnost.